Toto je môj kanál. Teraz budeme kúkať Bouchala. Budem na ňo robiť reakcie. Každý deň vyjde jedno video z Bouchala. Dneska budeme hrát Minecraft blokovou schovku. Ta hra spočívá v tom, že se můžeme proměnit na jakýkoliv blok. A jeden z nás bude lovec. Lovec musí najít všechny bloky a zabít je, aby vyhrál. Kdo bude lovec? Zahrajeme si já ne a ten, kdo řekne já ne, tak lovec nebude. Já to nejsem. Co ty, Horníku, chceš být lovec? Já ne, já nechci být lovec. OK. Tak Horník chodí do dolů, ten by všetkých našel. Takže Horník být lovec nechce. A co ty, Vendo? Ty bys chtěla být lovec? Ne, já tak nechci být lovkyně. OK, Venda být lovkyně nechce. A co ty, Trospy, ty chceš být lovec? Bouchal, já určitě nebudu lovec. Však on není ninja. Ninjové rádi toto ksekají. OK, takže ani Trospy nebude lovec. Jako už nám tady nezbývá moc lidí, co by chtěli hledat. Co ty, Rile, nechceš být lovec ty? Bouchal, zbláznil ses, já nechci být lovec, já se chci schovávat. A co ty, Kyďáko? Já chci být lovec, to tebe já. Jako Mia je jediná, kdo neřekla, že lovec být nechce, takže mi musí být. Však Kit tam hneď jako prvý ubranie. Kit normálně v realitě maličký, ten by neumrel. Ani keby, že není blok, tak neumře, lebo je maličký. Zapni se. Lovec ty, haha. Taky nechci být lovec. Ale řekla jsi to moc pozdě. Každopádně, ještě předtím, než začneme, tak vám musím ukázat takové věci, kterými tu hru budeme zpestřovat, aby byla mnohem zajímavější. Koukněte se, vidíte všichni ve vašich rukách raketky? No, co s nimi budeme dělat? Jo, vidím. Jo, já je taky vidím. Tyhle raketky můžeme použít, když třeba uvidíte nějakého vašeho kamaráda, že je blok, tak k němu přijdete a dáte vedle něj raketku, abyste na něj upoutali pozornost, abyste měli větší šanci na výhru. A jo, takže to použiješ proti lidem, kterým chceš ublížit. Tak to je dobrý, to bude dělat to Trospyho. Ne, u mě ne, Horníku. Jo, přesně tak, ale to není všechno. Potom máme ještě zvon a když někdy... Horník ani neví, že čo to je. Takže nevím, či to bude používat. Horník Uvidíte ani někoho, kdo bude blok. Horník ani neví, čo je to. Klinec. Chcete, aby prohrál, tak tam položíte zvon a začnete dělat tohle. Bam, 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 bam. Cink, cink, cink. A uděláte strašný hluk, takže všichni uvidí, kde se ten blok schovává. Jako poslední věc máme prut, kterýma si budete přitahovat hráče. A tím můžete přitahovat i bloky a odhalit je. Chápete všichni pravidla? Já. To není fér, proč jsou tady takové věci? To je hustý, to by používat, ten prut je užitečný. Takhle se bude špatně schovávat, protože mě někdo bude odhalovat. No jako jo, ale to je proto, aby to bylo trošku zajímavější relay. A lovci to neměli tak těžký. Takže mi ho počítej do 1 minuty a my ostatní se jdeme schovat, OK? Jo, já se jdu počítat, tak běžte. Tak jo, jdeme na to, jdeme na to. Trošku půjdeme se schovat někam spolu. Jo, Bouchal, nesmíš mě prozradit, jo? Jo, nebo já tě neprozradím, to mě zajímá, kam se všichni schovají. Kdo si myslí, že vyhraje Trospy? Podle mě vyhraju já. Ne, já vyhraju, kde běž pryč, že schováme my. Bouchal, tohle nějaký Mario svět, vidíš to. Co bychom šli nahoru na tu duhu? Já vyhraju. Jako tam vůbec nevím, jak se dostat, Trospy. Víš, co mě napadlo? Co kdybych se schoval sem a prostě bych si dal blok písku? Myslíš, že tohle je dobrá schovka? Nebo jsem tady vidět? Počkej, já si taky dám písek. Jako Bouchal, pokud nebudeme takhle, tak nás hnedka najde. Počkej, kdybychom šli semka dolů, ukaž, to říká nenápadnej. Jako já se dívám, jaký jsou tady ještě druhy písku, já se hned půjdu podívat, protože já chci být mega nenápadnej. Vendo, ty už jsi schovaná? Já už se schovávám, Bouchala, já už se schovávám, ale mě už půjde hledat. Právě nemáme moc času, takže se musíme rychle schovat. Kde je sakra ten dort? To jsem já. Rile, co jako děláš? Takhle nás všechny odhalíš. Trospy se už schoval, tě tady třeba nikde vůbec nevidím. Podle mě máš dobrou schovku. Jo, já jsem schovaný jako písek, Bouchale. No, tak to bylo docela dobrý od tebe, protože vůbec nevidím, jo, to bylo tady. Tady je. Počkej, Rile, běž pryč, nebuď u nás, nalákáš na nás pozornost. My, kolik máme ještě času? No tak 10 sekund, tady ti by se směl pospíšit. Já půjdu na Trospyho, takhle. Ne, Rile, nech toho. Já budu tady. Tady v rohu je úplně geniální schovka, tady mě nikdo nenajde. Kyďák, už jsi schovaný? Já to byl dobře schovaný. No nevím, či tě nikdo nenajde. Ale
Dobré. OK, tak to je mega dobrý. A ty, Horínko? No já jsem taky schovaný. No halo, už to, doufám, že jste schovaní. Jasně, že jsme schovaní, my nejsme žádní neschopáci. Podle mě nikdy nenajdeš. My Každé video hovorí, že neschopá. nás nikdy nenajdeme a prohraje. Jo, Mio, ty prohraješ, ty noobko. Mě už vůbec, Mio. No, to si řekneme za minutku, až u vás budu. Jo, Mio, to určitě. Ty vůbec nevíš, kde jsme. Koukněte se, kam Mia jde, ona jde úplně pryč, ona je neschopná. Mio, ty jsi ta nejhorší hledačka na světě. Koukněte se, tady chodím. Když mě Tak to chodíš. Tak to je napadne. už hledá, protože je úplně marná. Já tě vidím, jak tady chodíš, bocha, nechoď tady. Mě to najde, bouchale. Mio, on tady chodí jako kámen. Teraz mi mám dělat tohle, myslíš si, že to vtipný? Ukáž, bouchale. Jo, a to si všimne, bouchale, pak ji utečeme, jo. Pojď, já se schovám sem do té cesty, já mám hodně nenápadnou schovku, ty dospěch. Pozor, už jde, bouchale, už jde. Počkej, odkud jde Mia? Jo, já ji vidím. Dobrý, doufám, že mě neviděla. Snažte se být co nejvíc nenápadní, OK? Co nejvíc nenápadní, musíme ji porazit. Běž rovně. No to mám jít, co, Horníku? Hej, neříkejte mi, kde se kdo z nás schová. No, ale lepší by bylo, kdyby bouchal byl Slovák. To není fér, OK? To není fér, to je podle mě podvádění. My až tam do toho hradu místo toho, aby nás našla. Mio, víš co? Jestli nás nedokážeš najít, tak budeš muset dát na konci všem pusu. Kdo souhlasí? Já souhlasím. Já souhlasím. Já jsem tvoje holka, neměl bys chtít pusu jen ty a ne všichni ostatní. I moje. Jako musí dát pusu všem, jo, protože jsi neschopná hledačka. Nebo to můžeš rovnou vzdát, Horníku, chceš taky mejnu pusu? No, abych chtěl mít ruku. Co? Můj bože. Vendo, kde se schováváš ty? Já vůbec nemám tušení, my jsme všichni tak dobře schovaní, že Mia nemá šanci. Bouchale se schovám v takové houbě zelené. Tak to je hodně dobrá skryš. Kyďáku, ty tam jsi s Vendou, že? Toto bude pre mě všetko. Tak, prajem dobrou noc a tak dovidenia.